Takže Kaktus Bambus zdraví a Martin u našeho dalšího videa, teď se přiletěl z Marsu a máme tady, vidíte, úplně, ty vole, jsem si našel dobrý spot, ty vole. Tyhle ty věci vůbec neřešte, to jsem tady našel, aby to bylo takový jako feel, protože tady na tomhle místě, tady o tom místě, co vy, nikdo jste mě nikdy nesledovali, tak víte, že já jsem tady na tom místě vyrůstal. Protože prostě tohle místo je tak úplně eňo, žužo, bužo. Vidíte, chlastal jsem tady ty vole energiáky, ty pičo, vole kavka, pičo další energiáky. Koupil jsem si ty vole nový brýle, ty pičo, takhle, ty vole, to jsou svegerský, ty vole, to z iMontu jsem je ukradl, ty vole, v Pardubicích. Pak jsem si tady koupil nový Adidasy, ty vole, ty jsem taky ukradl jednu botu nějakému, vole, nějakému luxusnímu borcovi, ty vole, pak jsem ukradl nějakou botu, ty vole, ze stavby. Ale k čemu jsme se asi chtěli dopracovat? Řeknu to zkráceně jednoduše. Doporučil bych vám mladým, nepijte energiáky, drahý jsou v tom sračky a Evropská unie nás chce akorát využívat, aby jsme chcípli a chce po nás prachy, ani nehulte, ani nekuřte. No, to je první vsuvka, ale další vsuvka je, že máme tady ochutnávku. Máme tady Los Paštikos francouzskos s 25% slevou. Máme tady, jak říká pan Babiš Andrej, tukový rohlík za 3 koruny, pane, máme. A máme tady věc, za kterou mě hodně lidí zabije, pivo Braník, jak tomu říkám já, Blatník. Tak, pojďme ochutnat paštiku, Los Rohlíkos a Blaníka dohromady. Otevřem to. Je pičo. Klasická paštika, úplně superová. Nakousnem si to. Trčíme to na to. Ještě, aby jsme to neudělali ještě lépe, otevřem si pivko. Neřešte. To má takovej feel lidi, tyjo, že úplně takový feel, jako kdybych řekl, že kdybyste si zapli porno, ale zároveň k tomu pornu byste si zapli i GTAčko. Prostě máte hru, kterou můžete hrát a zároveň můžete čumět na něco, co je nahatý, ty vole, a má to kozy. Takže ještě dáme jednou. Když říkám, že Braníka nesnáším, tak tady ten vychlazený docela chutná dobře. Takže přemýšlím, že bych ho zase začal propagovat. Píčo. To je tak vynikající. Tak dáme dáme ještě ochutnávku, ještě trošku ochutnáme a pak zhodnotíme všechny tyto věci, co jsme si dostali od nejmenovaných lidí tady z Potěch. Naposledy. Na zdravě. Tak budu hodnotit abecedně. Braník, neboli Blatník. Dřív jsem ho nesnášel, dal bych tak 4,5 až 5 bodů z 10. Teďkon dávám aspoň tak těch 7 bodů. Máme tady po Bčku, máme Pčko, jako paštika, což je francouzská paštika, která je mastná a je v tom vepřový maso a je teplně opracovaná. Tak normální paštice dávám 10 bodů z 10, protože pičo, je to maso jako maso. A jeste maso a zeleninu, je to nejlepší. A R jako rohlík, nebo třeba rhododendron, nebo třeba Robertek, což mě teď ještě napadá na R, tak rohlík. Jak říká náš pan Babiš, Andrej Babiš, to je tukový rohlík za 3 koruny. Tomu dáváme 20 bodů z 10. A říkám, nevolte Babiše, volte Petra Pavla. Mějte se hezky a servus Marťan.